Ahoj. Taky bych někdy rád chodil do posilky. Co jsi tam brát? Už já nevím, jestli to zvládnu. Ale co musíš brát, to zvládne každý. Myslíš? Tak určitě. Pomůžeš mi s tam? Tak jo, možná. S čím chceš začít? Já nevím, co je nejlepší. Porád si. S čím kámo bychom měli spět začít? Zkusit něco jiného? Můžeme. Tak jo, tak pojď. Budeš tam, si lehni. Nebo na to, tady pozor na tak, že to. Tady byla brambara. To chytni. Ale tady to moc dobře, prostě tak někdy rovný.